Dobrý den, dovolte, abych vás přivítal na dnešní prezentaci programu CatCon Plus, modul elektroinstalace, kde vám představím, jak tento program funguje a co všechno od něj se dá očekávat. Jestli znáte už nějaký předchozí verze takzvaného CatConu bez toho pluska, tak to plus znamená, že tato varianta CatConu funguje bez nutnosti používat AutoCAD a mít vůbec nainstalovaný AutoCAD. Z toho vyplývá, že vlastně to CADovské jádro, podobný, hodně podobný AutoCADu, je zaimplementovaný přímo v tom našem CatConu. Takže de facto odpadají nějaké náklady pro pořizování a udržování AutoCADu. Dnešní prezentace bude probíhat způsobem, že vám ukážu, jak to asi funguje, a potom na závěr vám dám prostor na dotazy, případně nějaké vaše další otázky, co chcete zodpovědět. První věc, já se tady přepnu, že vám ukážu nějaké základní projekty, které v tom CatConu byly vytvořené. Začnu třeba tady rekonstrukce malostranské besedy, kdy vlastně komplet zrekonstruovaná záležitost všechny rozvody. Další projekt, tady je například nějaká veterinární stanice, kde byly použitý vlastně základní zásuvkový světelný okruhy, nějaký kamerový systémy, združený trasy a tak dále. Tady je příklad nějaký novostavby rodinného domku a poslední ukázka je například rozvody v Baumaxu v Českých Budějovicích. Jinak základní informace o programu najdete na našich internetových stránkách, to vám potom ukážu. A případně tady máte kontakt na naši technickou podporu, prezentační videa a různý tyto typy seminářů a tak dále. Tak, jak jsem říkal, já tady pustím ještě naše webové stránky. Jestli vlastně by vás zajímalo hlavně u toho CatConu, co znamená to plusko, ta varianta bez AutoCADu, tak se podívejte tady na produkty CatCon. Naše stránky jsou teda abstudio.cz nebo catcon.cz, to je jedno. Tady se podíváme na elektroinstalace a najdete tady základní popis programu, jak to funguje, co všechno se tam s tím dá dělat. Potom tady je základní odkaz vlastně na vybraný základní videa, který byste si mohli shlídnout. Plus na konci je vlastně odkaz na náš kanál na youtube.com, kde najdete celou řadu dalších videí. Jak takovýchhle prezentačních, tak vlastně přímo výukových a tak dále. V tuto chvíli tam najdeme přes 53 videí. Tak, pustil zvuk. Tak, tohle to si vypneme. A ještě k tomu CatConu Plus, kdyby vás zajímalo, jak se to dá použít a co všechno od toho očekávat, od toho obecního CAD jádra, tak tady máte odkaz na takový podrobný dokument, kde je všechno vlastně popsaný. Když to vezmu hodně v kostce, tak to umí samozřejmě otvírat, ukládat DVG soubory posledních verzí. Umí to práci s externíma referencema, výkresový prostory, připojit na skenované obrázky hladiny, běžný, čáry, kreslení, editace, protažení, kopie, posuny a tak dále. Tady máte potom celou řadu různých obrázků i výčet funkcí, co tam vlastně to obsahuje. Pokud máte zájem, můžete se na to podívat. Tak, já tohle to vypnu. A podíváme se rovnou do toho prostředí CatCon Plus, kde máme za prvý pro nás nejdůležitější kartu elektroinstalace, kde jsou základní možnosti toho modulu elektro, ale samozřejmě tady máte i práci s hladinama, typama čar, nastavení výkresu, základní kreslení a editace, odměřování, šrafování, různý popisy, práce s bloky, externími referencemi, různý výstupy, to znamená tisk, export do různých formátů a tak dále. Já se tady přepnu na ten modul elektro, otevřeme si tady nějaký základní výkres, vidíte, že tady mám DVG soubor, otevřeme. Je to klasický výkres, nemám to tam připojený jako referenci, ale samozřejmě to možný je. Takže tady máme klasický výkres, který byl kreslený, dejme tomu v CADu, a já tady ukážu vlastně v těchto dvou místnostech základní princip vlastně práce s tím CatConem.
Pustíme si nejprve databázi, kde najdete přes 2000 značek všech možných zásuvek, vypínačů, zabezpečovacích zařízení a tak dále. Kdybych to tady jen tak zhruba procházel, tak přístroje, zásuvky, vypínače, různé kategorie, značky. Pak tady jsou vlastně svítidla, spotřebiče, hromosvody, sdělovací technika, zabezpečovací, to znamená, já nevím, EPS, EZS, rozvody a prostě všechny tyhle ty různé značky. Pak tady máme nějaké základní věci pro schémata rozvaděče, kreslení kabeláží i různý stoupnutí, klesnutí, křížení kabelů, případně pomocní symboly a kreslení kabelových žlabů. My si tady ukážeme na této místnosti, jak tam dáme rychle třeba nějaké dvě zásuvky. Takže v takové té fázi metody vlastně projektu pro stavební povolení, tady rychle vložím jednu zásuvku, teď to skopíruju, ještě si to skopírujeme takhle třeba do té druhé místnosti a máme udělané ty základní rozmístění, co je potřeba. V dalším kroku v tom projektu pro stavební povolení tam rychle vykreslíme nějaké ty rozvody, to znamená, vybereme si tady třeba nějaké zásuvkové rozvody, no a jednoduchým způsobem si tady takhle vyneseme, kudy to budeme kreslit. Takže to povedeme třeba tímto způsobem a tady to napojíme do toho rozvaděče. Uděláme tam ještě tady napojení z té druhé místnosti. A aby jsme potom ukázali, když přejdeme do toho projektu pro prováděcí dokumentaci a budeme definovat jednotlivý kabely a tady odsaď bude nějaká sdružená trasa, no tak si dáme třeba příkazem přeruš nebo přeruš v bodě s nulovou vzdáleností, rozrušíme tu čáru na dvě čáry, aby jsme to jednoduše mohli zadávat. Takže vybereme tuhle tu čáru, tady to přerušíme a už jsou to dvě čáry. Tak, tohle je vlastně první věc, že jsme si udělali takový ten základní rozkreslení, jak to bude fungovat, jak to bude vypadat. No a teďko přejdeme do té fáze vlastně té prováděcí dokumentace, kdy si třeba řekneme, že tohle to budou zásuvky označení 1, označení 2, nějaký kabel VL1, VL2, združíme trasy a tak dále. V těchto případech jde postupovat několika způsoby. My si tady vybereme třeba tyhle ty dvě zásuvky a řekneme tomu nějaké označení, typ, napětí, poznámku a tak dále. Prostě nějaké informace. To samé uděláme pro tady ty dvě zásuvky v té druhé místnosti. Aby jsme to odlišili, tak já dám třeba Z2. A v tuto chvíli, kdybych udělal výpis materiálu, tak už mi vyjede, že Z1 mám dva kusy, Z2 zásuvky taky dva kusy. Případně můžete jednoduše na tu zásuvku cvaknout, nechat ji vlastně popsat ve výkrese a dál vlastně s těma hodnotama pracovat. Máme taky možnost vlastně nejen takhle ručně zadávat ty vlastnosti, ale když děláte třeba datové rozvody, tak automaticky číslovat a tak dále. Já to tady ukážu. Když si tady vezmeme třeba zásuvky pro nějaký ty datové sítě, máme třeba tady nějaký takovýhle symbol, aby toho tam bylo víc, tak to takhle ještě rozkopírujem, že tady bude více do těch zásuvek. A teď bych měl požadavek, dejme tomu třeba pojmenovat to DZ1, DZ2, DZ3 a tak dále. To znamená, máme tady možnost vlastně automatického číslování, když si jenom vybereme ty prvky, s kterými chceme takhle pracovat, no a zadáme si nějaký ty kritéria, jak se to bude popisovat. Text před, za, jak se to bude číslovat, od jakého čísla. Případně tady vidím, že mi to vyšlo jako do těch značek zrovna ty popisy, to nebude úplně to pravý, tak to takhle jednoduše posunem. Doteď jsme vlastně zatím řešili jenom nějaký ty značky a informace k těm značkám a teďko se budeme věnovat těm kabelážím. Začneme třeba tady tím kabelem, jednoduše si ho označím, řekněme si kabel zásuvky, bude tam jeden kabel, označení VL1, typ, dimenze, odkud, kam to vede, do poznámky nějaký informace, prostě doplním tam ty data. A to samé uděláme i pro tenhle ten druhý kabel v té druhé místnosti. Tam dáme třeba označení VL2. Tak.
A nyní potřebujeme vlastně udělat, aby vlastně tahle ta čára, kterou jsem teď zvýraznil, byla vlastně sdružená trasa, kde budou oba dva tyto kabely. My to tady řešíme několika způsoby, ale myslím si, takový nejjednodušší je použít tento štěteček pro kopii vlastností, kdy si řeknu, tohle bude sdružená trasa a dáme na to tyto dva kabely a je to hotový. Kdybych tady třeba zapnul tloušťky čár, tak hned názorně uvidíte, že to i tloušťka má vlastně zvýrazněný a tak dále, tak jak je potřeba. Jako jsem tady popsal, dejme tomu ty zásuvky, tak stejným způsobem můžeme popsat ty jednotlivé kabely. Takže když popíšu tenhle kabel, tak je tam VL1, ten jeden. Když to popíšu tady, tak už jsou tam oba dva. Případně můžu to popisovat dalším různým způsobem, jak mě napadne. Zase tvar toho popisu, jestli v tom výkresu je poměrně málo místa, můžete si to různě nastavit. Všechno je volně nastavitelný, to znamená, že si třeba nastavím pouze označení kabelu, odkud kam to vede a pak ve specifikaci to teprve rozepíšu, co je to přesně za dimenzi. Teďko máme vytvořený ty různé trasy a potřebovali bychom tam třeba dát nějaký odskoky, že to odskočí o metr nahoru, o metr dolů a tak dále, třeba do toho rozvaděče, tak si v databázi vezmeme tady symboly pro stoupnutí, klesnutí, to, co je potřeba, no a jednoduchým způsobem dáme třeba to stoupnutí, klesnutí do tohoto místa. A vidím, že tady třeba to vedu v nějaký výšce, dejme tomu v nule, tady to třeba půjde do metru nahoru. Nebo odskočím pod stropem ze 3 metrů, dejme tomu třeba na podlahu, tak jak je potřeba. A v tuto chvíli, kdybych vlastně dělal ten výpis materiálu, tak mi to bude počítat tu dílku sdružený trasy plus vlastně ten metr nahoru, dolů, jak jsem určil a dál, jak je potřeba. Tímto způsobem, co jsem tady ukázal, tak já jsem dělal nějaký zásuvkový rozvody, ale úplně stejný princip je, jako když děláte různý třeba čidla, zabezpečovací, požární signalizaci, světelné okruhy, de facto to, co vás napadne. Je to obecný princip značek nějakých vlastností, informací na nich, práce s kabely, dá se to využít různým způsobem. Jak jsem se zmiňoval o těch návaznostech na výpis materiálu, tak já ještě než udělám výpis materiálu, tak uděláme třeba z nějaký legendy. Dáme si třeba takhle sem legendu čistě jenom těch značek, vložíme to do výkresu a máme základní legendu vytvořenou. Kdybych vlastně potřeboval ty texty přepsat, tak stačí na ně dvakrát cvaknout, přepsat, doupravit, udělat, co je potřeba. No a stejným způsobem, nebo úplně stejným způsobem téměř uděláme třeba i legendu těch jednotlivých kabeláží. Já si tady odškrtám, že tam nechci ty jednotlivé značky přístrojů a budou tam jenom vedení. Tak vložíme do výkresu a zase to mám takhle všechno vypsané. Teď se dostanu k tomu výpisu materiálu. Potřebuji udělat například do Excelu komplet výkaz. To znamená, že vyberem si celý výkres. Nemusím se obávat, že vybírám třeba i legendy. Je to zajištěné, aby to fungovalo, jako by se nedablovalo. A necháme vypsat naprosto všechno, všechny značky, včetně kabelů a tak dále. Tady je důležitý, že vlastně si můžete nastavit i nějaký prořez dílek u těch kabelů. Nevím, kolik dáváte, dám tam třeba 15% navíc. Tak, vložíme do výkresu a potom zkontrolujeme, co se nám tam všechno vypsalo. Tak, takže tady vlastně vidím, že tam mám nějaký přístroje, zásuvky a tak dále. Já jsem tam třeba vytvářel tyhle ty dvě zásuvky, to Z1, Z2 po dvou kusech. Pak tady mám nějaký další parametry k tomu určený. Mám tam použít nějaký svítidla, spotřebiče, hromosvody, kamery a tak dále. A tady nás zajímá hlavně ty dílky těch kabelů, kde vidím označení, číslo, typ, dimenzi, odkud, kam to vede, poznámky, dílky a tak dále, všechno vyspecifikované. Buď to jednotlivý kabely, nebo zvlášť sdružený trasy, podle toho, co je zrovna víc potřeba. Jinak, jestli jste si všimli, tak vlastně, když jsem kreslil ten projekt, tak jsem se téměř nestaral o barvy, hladiny, typy čár, velikosti textů, měřítka čár. V CatConu Plus je to téměř všechno maximálně zautomatizovaný, abyste se vlastně nestarali o to, jak v tom CADu kreslit, ale starali se o tu danou profesi, o to elektro.
Když vlastně vložím například tuhle tu zásuvku, tak když se tady podíváme do hladin, tak zásuvka je automaticky v hladině EL přístroje. Když se podívám na popis té zásuvky, tak je EL přístroje popis. To znamená, že máte pěkně rozlišený popisy pro zásuvky, pro světelné okruhy, pro kamerové systémy, pro čidla, různý hlásiče, pro dimenze kabelů a tak dále. Jinak samozřejmě, jestli to chcete značit nějak jinak barevně, jiný názvy hladin a tak dále, tak všechno se dá různě přenastavit, není v tom žádný velký problém. Když mám ten výkres takto připravený a jakoby hotový, tak si třeba řekněme, že tam potřebuji nějaký formát papíru, tak jak jsem zmiňoval, je tady i podpora vlastně měřítek, nejen čár velikosti textů, ale právě třeba i návaznosti na výkresové prostory a určování velikostí formátů a razítek. Takže vidím, tady se mi to vejde na A1, nebo to vyskládám po A4 na šířku 3,97, dáme třeba 4 formáty. Rozumnější a máme rychle vložený formát. Jinak, kdybych to teď chtěl třeba vytisknout, tak si samozřejmě dáme tisk, vyberu si tiskárnu, kam to chci tisknout, třeba do PDFka, vyberu si nějaký ten tabulku PER, kde už je to všechno přednastavený, formát, v jakým to budu tisknout, co budu tisknout, v jakým měřítku, prostě běžné věci, jak to znáte z obecných CADů. No a na závěr, kdybych to chtěl samozřejmě uložit, tak když si dám ulož jako, tak jako jsem otevřel DVG výkres, tak jednoduše v jakýmkoliv formátu DVG nebo DXF, až po ty nejnovější, to můžu uložit, předat někomu a pracovat s tím dál. Jinak ještě jedna taková drobnost, jestli jste si všimli, nebo to jste si určitě všimli, že tady nahoře vlastně nejsou klasické ikony, ale takový ty panely pásů. V nějaký další aktualizaci tam chcem zařadit i klasické ikony, ale myslím si, že tady je takový poměrně rychlej nástroj nebo metoda vybírání a zadávání příkazů. Vím, že často se lidi moc nechtějí učit zkratky, ale tady je to takový celkem jako automatizovaný. Vy určitě znáte příkaz kopie, posun, protáhni, prostě běžný český názvy. Vy tady nemusíte složitě hledat, že chcete něco skopírovat, na klávesnici napíšu kop a už mi tam vlastně vyjíždí nápověda kopie. Když chci něco posunout, tak napíšu pos a už je tam varianta posun. Chci teď něco oříznout, tak napíšu o řež a už mě to nabízí ořezání. Takže v těchto těch běžných příkazech, který vlastně znáte, ty ekvivalenty v českém jazyce, tak poměrně rychle vlastně si dohledáte přes ty příkazy základním napsáním prvních znaků ten příkaz. A myslím si, že to je celkem takový inteligentní ovládání, kde se pak téměř obejdete i bez těch ikonek.